Rekonstrukce ulice doktora Hajného ve Vodňanech po 4 měsících skončila a místní i návštěvníci města si tak mohou oddechnout. Byla to určitě komplikace pro všechny občany našeho města, protože pokud se chtěli dostat do toho nákupního centra, kde jsou markety Penny a Tesco, tak museli objet celé město a zhruba 5 kilometrů najeli navíc, pokud tam jeli vozidlem. A i když chodníky byly po dobu náročné rekonstrukce průchozí, přesto vodňanští dokončení stavby vítají. Bylo to tady hrozný, už je fajn, že je to tady opravený, jezdím tudy do práce, chodím tudy občas i pěšky nakoupit. No. My bydlíme tady, já to musím objíždět po obchvatu do Budějovic, takže to usnadní hodně, mám to tady kousek. Důvodem 4měsíční uzavírky byly nejen složité stavební práce, ale i další nečekané problémy. Projektová dokumentace, která byla zpracovaná již před více jak 5 lety, tak v té době, kdy se začala stavět, neodpovídala, musela se celá řada věcí řešit za pochodu při té stavbě, obzvláště pokud se jedná o spodní část stavby, to znamená kanalizaci a vodovod. To bylo velmi složitý, nebylo to dobře prověřený a my jsme museli celou řadu věcí dělat ještě při tom, když už se stavba začala. Celá stavba přišla na téměř 9 milionů korun. Z toho město Vodňany investovalo 5 milionů 240 tisíc korun. Ty putovaly především do kanalizace či úpravy chodníků a zřízení podélných parkovacích míst před některými domy. Vzhledem k tomu, že je v ulici i frekventovaný provoz cyklistů, radnice se rozhodla pro zvýšení jejich bezpečnosti vyjít vstříc i jim. Prostor pro cyklostezku se sice vyčlenit nepodařilo, ale řešení se našlo. Obě strany ulice lemuje totiž silná bílá čára. Je to jakýsi pruh vhodný pro to, aby cyklisté mohli to použít a nebyli v jízdním pruhu vozidel. I když se v současné době provoz do ulice doktora Hajného už vrátil, ještě zbývá dokončit parkovací stání. To už by ale volný průjezd komplikovat nemělo. První listopadový páteční podvečer se stal v českých Velenicích netrpělivě očekávaným. Konal se tady totiž tradiční lampionový průvod. Předškoláci i školáci hrdě nesli lampiony, ať už kupované nebo vlastní výroby. Chodíte po každé a kolikrát ty jsi třeba už byla? Nevím, nepočítám to, ale asi vždycky jsem byl. Opravdu chodíš každý rok? Jo. A co tě na tom baví? Proč je to dobrý? Protože je tady ohnivá show. Tak se na ní těšíš? Hodně. K průvodu se chystaly asi 200 malých i velkých obyvatel českých Velenic. Letos máme 12. ročník lampionového průvodu. Je to tradiční akce, kterou děláme vždycky takhle na podzim, takhle v listopadu. No a je to akce spojená i s tím, že vlastně my tady na podzim máme soutěž o nejkrásnější podzimní strašidílko. A zároveň vlastně na začátku této akce budeme vyhlašovat vítěze této soutěže. Do soutěže děti dodali 8 exemplářů. Strašidílka jsou opravdu úžasná a my jsme si ani netroufli vybrat z nich to nejlepší, tak jsme to nechali na lidech. A hlasovalo nám, já se podívám, 93 lidí a lidi vybrali opravdu to nejlepší, co tam máme. Vítězové dostali sladkosti, originální diplomy i poukázky na knihy. Průvodce pak vydal ze sídliště směrem ke Kaštanové aleji. Před komunitním centrem Fénix si všichni mohli prohlédnout vystavená strašidílka a pak už osvětlený had, tvořený dospělými i dětmi, směřoval rychle k amfiteátru. Milovníci ohně z Prahy ani letos nesklamali a předvedli působivé vystoupení. Tyhle show děláme už nějakých 12-13 let, tuším, vlastně od začátku, kdy se to tady v Čechách začalo vyskytovat. Ty začátky byly samozřejmě trošku na jiný úrovni než teď, ale postupem času jsme se dostali tam, kde jsme teď. Co je na tom nejtěžší? No, samozřejmě je potřeba dost tréninku, než je možnost vůbec vystupovat, ale není to všechno jen o technice, o trikách. Musí se, kromě točení, se učí pohyb a tanec obecně samozřejmě. Je to hodně i o tom vybudování zázemí a technické zabezpečenosti, protože ty hračky potřebují údržbu, potřebuje to všechno, takže na každou tuhletu věc to chce nějaký lidi, kteří v tom jsou schopní a kteří dokážou ty ostatní naučit ty věci, většinou si tím projdou sami a potom to posílají dál.